Judo možná u dětí nedosahuje tak obrovské popularity jako například fotbal nebo hokej, ale plná Sokolovna ve Tvrdonicích svědčila 2. říjnovou sobotu o tom, že zájem je více než veliký. Turnaje se totiž zúčastnilo zhruba 160 závodníků. Já se vlastně věnuji už 5 roků tomu judo a vlastně baví mě navíc v tom ta vlastně agresivita. Teda. Já dělám judo 8-9 let a nejvíc mě tam baví ty zápasy. A kdo vás k němu přivedl? Bylo rodiče, kamarádi? Rodiče, vlastně můj taťka tam vlastně se baví s tady s trenérem a taťka řekla, že to jde zkusit a mě to potom začalo bavit. No, mě taky rodiče celkově. A řekněte mi, jaké máte za sebou úspěchy? No, byl jsem vlastně mistr mláďat a pak jsem byl vlastně ještě na republice, ale tam jsem první zápas prohrál. Já jsem taky v mládětech mistr a minulý rok jsem vyhrál 3. místo na České republice. Krajské soutěže se zúčastnili týmy z celé jižní Moravy. Byli tady mláďata, ročník 2010-11, jedna kategorie, potom druhá kategorie bylo 2008-9, mladší žáci a 2 kategorie starší žáků a žáky, jako to je dohromady. Tvrdonický oddíl hodnotím velmi kladně, ale je teda fakt, že dřív jsme byli úspěšnější, že jsme několikrát vyhráli pohár, který děláme v dubnu, ale momentálně, jak vždycky bývá zvykem po Vánocích a po prázdninách, děti dost končí. Momentálně se v tvrdoňském oddíle nachází 16 dětí a už 3 roky je trénuje Marek Cinádr. Máme i pár přespolních, máme například i z Břeclavy máme pár dětí z Týnce, z Moravské. Děti jsou absolutně skvělé, teďka na tréninku začaly víc dřít, máme teďka i změnu vlastně v členech jako hlavních v judu, se to změnilo, takže využíváme teďka i peníze na pomůcky, takže se děcka mají víc chce. Mají také zpestření vlastně toho juda celkově. Kam jezdíte na turnaje, jakých soutěží se účastníte? Tak záleží s kým. Teď nejdál, co jezdím, tak se staršíma žákama, s Pavlma, s Milanem, Výběrou a Uhrem. To jezdíme do Chomutova po celé České republice. Tady v blízkosti nic není a s mláďatama všude po Moravě. Uherské Hradiště například jsme byli teďka nedávno. To bylo rychlý a poslední zvítěz Uher a tak celkově zvítězil a slečna Helešicová v mužské konkurenci obsadila výborné 2. místo. Poslední utkání na žince číslo 3, Bako a Kučera. Historie a tradice juda ve Tvrdonicích je velmi bohatá a pevná a z řad tamního oddílu už vzešlo mnoho významných jmen. Teďka zhruba asi v tuto dobu máme 13. juda ve Tvrdonicích. Nějak po prázdninách jsme byli oficiálně zapsáni na svazu juda, takže je to 13. historie. No a tak třeba zrovna tento finále, jak jste tady viděli, tak zrovna ten Pavel Uher byl loni 3. na mistrovství mladších žáků. Potom máme tady v oddíle velmi úspěšnou ženu, Jana Konečková, která je, abych teďka nevím přesně, 3x nebo 4x násobná mistrně republiky v ženách. Jo? To byla jediné medaile zlato v kategorii mužů a žen pro Jihomoravský kraj, vždycky přivezla jako ona. Tím samozřejmě byli potom vyhodnocováni i ten Marek Cinádr, který byl úspěšný syn, který to po mně převzal tady to trenérství, tak ten byl dokonce i 2. nejlepší na okrese představ kategorii žáků, 3., 4. růz, takže ten byl jako takový, řekl, v žákovský kategorii tak nejúspěšnější a v těch dospělých byl nejúspěšnější, to byla ta Jana Konečková. Dneska tady byl úplně začínající oddíl Sokol Tuřany, který byl na druhých závodech, první závody byly v Uherském Brodě, kde byli ti začátečníci, takže oni vlastně měli taková větší soutěž, tak vlastně tu byli takový začátečníci tady, takže je to nejmladší oddíl momentálně v Uherském kraji Sokol Tuřany.